Na křižovatce Šimkově ulici u Gauri kasáren došlo ke změně místní úpravy pomocí vodorovného dopravního značení. Tento prvek zde má zvýšit bezpečnost provozu, zejména s ohledem na cyklisty. Tato křižovatka měla široké nájezdy, jedná se o okružní křižovatku, kde docházelo k problémům při současném průjezdu a nájezdu vozidel z jednotlivých komunikací. Současná úprava vlastně vede vozidla v jednom místě tak, aby byly jasně patrné příjezdy a průjezdy vozidel po kruhové křižovatce. A samozřejmě je to dočasná úprava. Po vybudování parkovacího domu v Gaurových kasárnách dojde určitě k nějakým stavebním úpravám na této křižovatce a mělo by se zase opět řešit hlavně bezpečnost a plynulost dopravy.